Dnes mám tu čest představit vám byt v tomto krásném domě s průjezdem. Dům totiž nabízí vnitřní dvůr, kde najdete nejen místo na relaxaci, ale i vlastní parkovací stání. Byt má zajímavou dispozici a potěší zastánce velkých koupelen i milovníky vzdušných a slunných bytů. Jsou zde velká okna na východ a balkon do tichého dvora se západním sluncem. Již při vstupu vás zaujme dlažba, jenž vás zavede přímo do kuchyně. Tato elegantní dlažba s hravou mozaikou zároveň přirozeně odděluje kuchyňský kout od obytné části bytu. Motiv podlahy se odráží i v obkladech, které vkusně doplní kuchyňskou linku s tichými dorazy, nerezovou plynovou deskou a horkovzdušnou troubou, včetně místa na lednici či jiné spotřebiče. Zbytek prostoru je již zcela na vaší fantazii. Na kuchyň můžete navázat jídelnou, například s praktickým dětským koutkem, nebo obytnou částí s televizí. I tato místnost, jak vidíte, má v současné době multifunkční charakter. Z bytu tak vzniklo vlastně malé 3+1. Nebo můžete mezi stěnu odstranit a plně využít celou plochu místnosti, přesně podle vašich představ. A ještě něco, je zde hezký výhled na východ slunce. Koupelna sice není úplně nová, ale o to zajímavější. Je propojena s balkonem a díky tomu je plná světla a v létě i čerstvého, vonavého vzduchu. Byt má plastová okna s vertikálními žaluziemi, vlastní ústřední topení na plynový kotel a úložných prostor je zde také dost. Jsou zde vestavné skříně, úložné police i sklep. I o vaše vozítka všeho druhu je zde dobře postaráno. Je zde hezká kolárna, vyhrazené parkoviště na auto i na kočárek. Byt v tomto domě díky své variabilitě i minimálním nákladům velmi doporučuji pro mladou rodinu. V blízkém okolí je Pila, poliklinika, MHD i vše ostatní. Zároveň je to i dobrá investice do budoucna. Byt je totiž nejen v těsném sousedství ředitelství policie, ale i blízko místa, kde právě probíhá masivní výstavba komplexu rezidenčních bytů. Již teď je jasné, že toto místo se v dohledné době stane opravdu VIP zónou Pardubic. Máte zájem? Tak přijďte na prohlídku. Poznejte klid uprostřed města.